Tak a nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta. Mistři světa ve vodním slalomu hlídky, Jiří Prskavec, Vít Přindiš a Ondřej Tunka. Abych si to jenom upřesnil pro diváky, tak Jiří Prskavec, to jste vy, Vít Přindiš, to jste vy, a Ondřej Tunka. Ondřej Tunka, vy jste i mistr světa teďko, že jo? My jsme všichni mistři světa. A vy jste mistr světa z loňska. Z předloňska. No, ale ještě v jednotlivcích, že jo? Ano. A ještě v hlídkách, což znamená v družstvech, ne? Ano. A proč se říká v hlídkách? Protože se tomu tak říká prostě. No ne, proč se tomu tak říká? No já nevím. No my si hlídáme tak vy děláte sport, ani nevíte, proč se říká hlídky. No tak. My se tam tak nějakým způsobem hlídáme, tak proto je to hlídka. Myslíte, že takhle to je? No myslím, že jo. Jo. Jako dostal jste mě, ale... No ne, já jsem si říkal, proč se tam říká, to bude nějaká tradice z období nějaký turistiky, nebo... Tak jak vznikl ten sport vůbec? No tak... Nic, tak se zeptáme tadyhle. Ondra určitě bude vědět. Víte tam někdo? No tak na lodičkách se jezdilo od jak živa. Na lodičky vím, jo. A pak se z toho stal sport? No ale třeba tenhle ten kajak jako? Jako vodní slalom, myslíte? Vodní slalom. No tak jako to se nějakým postupným vývojem z těch lodiček se pak lidi začali vyhejbat kamenům, že jo? Pak nám tam udělali hra, že jeden si vyhejbal a druhý koukal, kde jsou, dělal takovou hlídku. V podstatě. A řekl mu tam nejezdí, tam je šuter. A z toho vznikly ty hlídky. No, pak se rozhodli, že nám tam dají branky. A... Pak se rozhodli, že vám tam dají branky, no ale tak gratuluju, pánové. Dostali jste medaile? Dostali jsme medaile. No, pěkný. Furt stejný. Máte to? Chcete se podívat? Můžeme vytáhnout možná. No. Tak ukažte, no tady vidět. Po kapsách. Tak. Dobrý, no, další. Jo. No ale, pánové, ohromný, ne? Ohromný. To je teda opravdu obdivuhodný, gratulujeme. A my jsme se snažili, tak jako vodácky, vám víc stříct taky. Takže my jsme vám speciálně na zakázku nechali udělat takovýhle honzíky. Že má veslo s národníma barvama. Když tak pádlo. Pozor. Teda pádlo, no. Děkuji. To máte, jako jediný Děkujeme. Jste dostali Honzíka s pádlem. Ale teď bude volno, ne? Až bude zima, tak budete mít volno? No to ne. Ne? Mm-mm. A co děláte? No jezdíme na té vodě. Když... Zimně? Ano. Všechno začíná na novo, no. My teďka máme, teďka zima jsme skončili, budeme mít možná, když to dobře dopadne, 2-3 týdny volna v tom roce konečně. A pak začínáme úplně znovu na novo. No, a vy jste měl narozeniny, nebo co? Já jsem měl v den finále narozeniny. Den finále, že jo? Vám bylo kolik? 27? 27. No. Oslavil jste to na mě? Oslavili jsme to docela dobře, si myslím. Jo. No, že jste jako mistr světa. To je pravda, to je slušně, dostal jste tam něco za to? Dort nebo něco? Dostal jsem medaily. No ne, ale já myslel, jestli vám ta výprava dala dort nebo něco. Moje sestra mi dala takový malej dortík. Sestra vám dala malej dortík? Hmm. Jako novopečenýmu 27-letýmu mistrovi světa? Takovou jednohubku. Prosím vás, tak to my jsme jiná úroveň. Všechno nejlepší. Můžu poprosit, zatím to tak můžete nějak rozdělit, ale spravedlivě, no. Ne nějaký tak takový pintičky. To je hrozný, tak... Na 4 díly. Na 4 díly. Prosím vás, vy když takhle... No já si vezmu talířek. Ale prázdně. No já si ho budu držet a pak si ho podám až to, protože to pak proběhne tak, že když nemám talířek, tak nedostanu, že? To známe.
No a když vy furt takhle jezdíte na vodě, máte čas se tak jako bavit někdy normálně? No teď je ten čas. Teď jo. Teď máme ten měsíc, kdy je. No a tak jak to bude? Děkuju. Teď bych si vzal tady vidličku. Ještě vidličku chcete? No ne, ale tak jak se budete bavit? Třeba vy. Já? No, máte nějaký program? No, já už jsem se tak asi dobavil. Mně stačily tak 4 dny a... Teď... Co jste dělal ty 4 dny? To se snad ani nesluší říkat. Takhle jste se bavil, jo? A kde jste byl? No, většinou někde s kamarádama. Myslím město zatím jenom. Jo, město, tak nejdřív ve Francii a pak v Praze. V Praze, jo. A hodně v noci to bylo? No, já jsem to většinou stihl ještě před nocí, jako. Jo. Můžu se zeptat, co jste stihnul? No, pánové, dobrou chuť. Oni všichni vědí, že jo, tak to... Jo, a kde mám vidličku? Všechno nejlepší ještě Ondřejovi. Máte taky, jo? Mám taky. No, já se na to taky těším, protože já do toho nesměl kvůli tomu, až to dostanete, že jo? Tak dobrou chuť. A co vy, Vítku, jak vy jste slavil, nebo jak to máte naplánovaný? Já jsem slavil s klukama včera. Fakt jo? No jo. Pozvali mě naštěstí, tak jsem tam mohl být. A zítra ještě odjíždím do Rakouska na jedny závody. Toho se trošku bojím, protože tam hodně pršelo, stoupla hladina. Tak z toho mám opřímně trošku teďka strach. A uvidím, jak tam vůbec jako budu bojovat a nebojovat. Tak se na to vykašlete. Tak no asi to tak bude, já zůstanu možná tady. Vás to také deprimuje, abych se na to vyprdnul. Se to popsal takovou, že jako takovou hrůzu, to bych tam nejezdil. No já jsem dneska viděl nějaký video, vysálo to toho člověka z lodi. Vysálo ho to z lodi? Proplaval si to a... Počkejte, to jste se díval na video z toho závodu, nebo to byl nějaký horor? Z tréninku. A co vy, Ondřej? Jako jinak se bavíte třeba večer, jak? Tak poctivě. Poctivě. Ne, on to ví moc dobře, jak se bavím, tak může říct ze mě, no. Já vůbec nevím, co to je poctivě se bavit. No tak to se zeptejte toho Ondřeje. Tak jak se poctivě bavíte, Ondřej? Tak já většinou hodně poslouchám, já moc nemluvím, takže... No a kde třeba posloucháte? Takhle třeba v hospodě, nebo... A jak dlouho vydržíte poslouchat? No já jsem držák, jako. Jo. Takže vy sedíte, posloucháte a chvilkama se napijete, ne? Aspoň trochu, ne? A výjimečně. No a co? Maria. No ale, tak to si bavíme pořád o tom sami. A co partnerky, jak to je třeba, když bych dělal kajak, tak kdy tam budu mít čas na nějakou slečnu? No, asi kdykoliv mimo trénink, ne? Kdykoliv mimo trénink. Hmm. Ale teda bude... na ty party bych je taky nebral. Já vím, ale bude, musela by se mnou jezdit jako na ty závody teda? No tak jako někdy jezdí, někdy ne. No ale tak před závodem se s ním moc bavit nemůžu, protože se musím soustředit a připravovat, že jo? To je pravda. Pak je závod, no tak to je jasný. Může běžet podél vody akorát. No to běží, no. A řvát na mě, dělej a tak. No jasně. Miluju tě a tak já zaberu. Počkej, ale to jako řve teda u té vody, ale i normálně. Že jo? Přijete domů a ona řve miluju tě? No, spíš dělej, pojď sem, uklid. Jo. Ne. No ne, tak a po závodě tak máte chvíli, než začne zase regenerace, masáže a tohle, ne? Tak je to pro tu holku chvíli nezábavný furt tu vody. No, tak já bych řekl, že není. Ne? No, tak furt je se mnou, tak je to jako v pohodě. Jo, no, tak vy to berete, že má tohle štěstí. A co s váma, Vítku? No, se mnou jezdí na ty závody a snažím se jí co nejvíc věnovat, ale... Jo? Ale asi by řekla sama, že to není úplně 100%, protože... Tam člověk trošku pod stresem je, ale zase ta podpora, když je tam s vámi někdo blízký, je dobrá, takže to se hodí. No a vy, Ondřej, vy ji posloucháte, ne? No, já právě nemám koho poslouchat, jako... Ne? Moje budoucí přítelkyně se ještě neuvědomila, že mě chce, takže... Ještě jí to nedoklaplo. Jo, ale vy už to víte, která to je. Já to vím. Jo. Ahoj, piškotku.
Tohle jsem taky párkrát zažil, ne? Že jsem to věděl jenom já. No dobře, ale to, teda ty partnerky jsou odsouzený k tomu celý rok takhle jezdit k vodě kvůli vám. Podstatě, ano. Tam je dost jako mokro furt, nevlídno, ne? Co? Když ta moje přijede, tak je vždycky mokro a nevlídno. Jo. Takže pak, když se objeví nějaký plážový prohřátý frajírek, hele, tak to může být hrozná konkurence, ne? To asi jo. Co? No, já nevím, to se musíte zeptat jí, že jo? No ne, tady? Jo, někde tam sedí. No, jo, někde tam, nevíte. Já se tam radši nekoukám. To bude mazec potom. To bude jízda. To si myslím, co ti večer, šlo, ne? Na co jsi z toho rád? To zasvítání, když to dobře dopadne, přijde u dobřovačka, jo? Jo? Je to tato. No a rodiče jsou na vás hrdý, ne? Nebo rodiny? Teď, když jste mistři světa, ale tak... Já myslím, že jsou spokojený, no. No, no kdo včera, by nebyl. Včera na párty nic neříkali, jako, že by bylo něco proti. No. Držíte si životosprávu? Zejména vás se ptám. Během sezóny ano. Po sezóně až tolik ne. To znamená, tam jako povolíte nějak výrazně? No tak dal jsem si od vás dovat třeba. Jo. Nebo od Ondře. No, tak to je tady na počest, ale jako... když pak je po sezóně, což ale podle toho vašeho popisu je asi 3 neděle, ne? No. No tak ty 3 neděle žijete jako naplno. Jako prase. I alkohol se tam objeví. Samozřejmě, to k tomu patří. To k tomu patří, jo. Čili jdete jako do zvířat vlastně úplně. Pak zpátky mezi lidi. No, to je taková super kompenzace, no. Za a vy taky rok. To tak máte, jo? No, tak jako nabíráme ty síly na další sezónu, takže musíme se trošku uvolnit. No, dřív neříkejte, že vy taky jdete do těch zvířat. Já rozhodně ne, já jsem slušný kluk. Že jo? No, na vám, a vy taky vypadáte. Se kouká babička? Pánové, my tady máme trošku potom problém, že když jste tady 3, tak už by se sem nikdo další nevešel. Tak máme jít. Ne, ale my vycházíme z toho, že vy jste zvyklí na kaják. Takže jste zvyklí sedět skromně, ne? Tak bych vás pak poprosil, abyste se nějak uskromnili. Ty dortíky, to si můžete samozřejmě v klidu dojíst. A já vám chci za nás za všechny moc poděkovat. Děkujeme a gratulujeme. Děkujeme. Mistři světa! Jiří Prskavec, Vít Třindiš, Ondřej Tunka.